Jednu salámi bez salámi. I tam spíš? Tak. Ukáž. Modrá patnáctka, jedno z auter bych si chtěl určitě do budoucna koupit. Já kam jsem tomu vůbec nepřišel na chuť vůbec. Já nechci rýpat, ale možná by si mohla spousta kluků z Česka zajet na nějaký takový event. Já mám reklamaci, i to je černé. Čus, vítáme tě u nového videa. Jsme na Appfestu, vykašli jsme se na první den, takže nemáme tolik věcí natočených, ale tohle je zrovna popí. Začalo pršet, s tím jsme vůbec nepočítali. Každopádně, my jdeme na pizzu, po cestě na pizzu vám ukážem tak desetinu aut z celého Appfestu, protože teďka jsme na okruhu Poznaň. Je tady Time Attack, Drifty, spousta různých japonských takových zákoutí, spousta zajímavých aut, tady i čistič silnic, protože tady jsou samozřejmě dost přísné pravidla, tím, že to je závodní okruh, jak na hluk, tak na auta a na všechny věci. Já nechci rýpat, ale možná by si mohla spousta kluků z Česka zajet na nějaký takový event, třeba na Sedius nebo tady, abyste zjistili, jak to chodí v zahraničí, protože tady jsou ty podmínky fakt jako striktní. Něco nedodržíš, tak se toho nikdo nebaví. Dokonce tady je zákaz pod pokutou i turvání auta v koloně. Zase je tu pořádek, všechno funguje, všechno odsýpá, je to tu boží. Já vám tady do toho videa nahodím i nějakých pár jízd z driftu, i když jsem toho moc netočil. Ale dneska mi to úplně hodilo. Počkej, musím ukázat Skyline tady. Tady jsou Skye 2, červený a tenhle stříbrný. Skylineu tu není tolik, ale super, je tu extrémně jo, moc. Strašně moc. Jakože máme další dvě. Tady máme dvě a já si myslím, že dohromady to je třeba 10 těch super. Jakože fakt Supra tady má velké zastoupení. Potom největší zastoupení tady samozřejmě mají Hondy, Miaty. A tady máme Datsuny. Prořídlo to trošičku, bylo jich tu mnohem víc. Já to je přímo Datsun Europe, dívej. Mázec. Jakože to auto má svoje kouzlo. Za mě můj favorit je tohle. Byť nemám rád zlatou, tak v tomhle designu se mi to brutálně líbí a má to skvělý. Zjistili, že tady na tomhle místě stal úplně nadherný černý kousek. Až to dělám nerad, tak se toho budu muset asi zbavit. Sice je to český sen, ale už se to začíná pomalu sypat. Takže z toho uděláme topovku. Slušně. Ježděná. Rodina zachovala Octavie pro děti do školky a na výlety. Dobrý. Papi, ten štěrk? Můžete rovnou do kufru. Hej, pojď, to je pracant. A dáme ji tam tak za 115. A máme hotovo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Jinak poznatky z ježdění. Z-ko s 300 koňma bylo na trati pro slabé auta v pohodě, a když jsem byl na větší okruh, který měl být jako 500+, tak jsem byl úplně v háji. Já jsme si tam, jo tady, počkej, já do toho musím prostě vstupovat, protože tady těch Audi fakt spousta. Tady máte Skye v designu rychle a zběsile. Tady má Maxton design stánek. Má tady sice i ne japonské auta, ale je tady M2. A mě zajímá, co si o ní myslíte. Jakože já z toho mám smíšené pocity. Předek je boží, no, mně se líbí. Zadek je takový dost spekulativní. Vypadá to fajn, i když na japonském festivalu. Nevím, ale OK. Každopádně, úplně všude tady, je to obrovské, to ani neprojdem všechno, nejde to. Všude se tu stanuje, všude tu stojí auta, tam jsou GT86, GTčka, Eclipsy, prostě úplně všechno možné. My to projdeme takhle tím hlavním koridorem, ať to vidíte, abych to řekl s těma driftama. Tak dneska, byť to není příjemné, že prší, tak mi to nahnalo koně a byl jsem schopný jezdit tu pro trať, která je 500 koní plus, tak Zetko to úplně bez problému zvládalo teďka. To, víš, co to je za auto? To nevím. Má 6. MX6? To není špatné, vůbec to není špatné. Tak jdem. Tak nějak. Musíme ukázat tu zónu těma lampionama, protože to je, tomu se říká VIP zóna, ale není tak, protože jsi VIP, ale protože tam stojí takové jako limuzíny dost. S13 už možná znáte z minulého videa, je to spíš taková showkara, ale vypadá to mega pěkně. Nice, tohle je fakt pěkné. Trošičku mě mrzí, že tady to nebylo o tom, že v noci tady fakt jezdili vláčky aut. Byla to taky jako zábava samozřejmě, ale nebylo to takové navajbované. Tohle je Infiniti, možná spousta z vás neví, ale tohle je vlastně ve své podstatě Z-ko. Má to stejný motor a já si myslím, že by to mohlo být dobré na drifty. A hlavně se to absolutně nelíbí. Škoda. Takže vcházíme do VIP zóny. Jsou tady všude limuzíny a je to tu boží. Tohle jsou takzvané japonské sedmičkové bavoráky. Tak
To je hrot, kamo. To je hrot. Hodně lidí tu má ty naprogramované světla, což je za mě cool. A teď přijde to nejlepší. Co na to říkáte? My jsme dost špekulovali, jestli to dojelo po ose, anebo to dovezli, ale já si myslím, že na 99% to dovezli. Tak, pokračujem dál. Takže tady máme VIP zónu. Můj favorit už z minulého JAP Festu. S15 na tady těch nádherných kolech. Schválně se podívejte, jo? Tady máte S15 na fakt límcích s hodně paprskama. No hlavně 15 bez křídla, to je úplně nádhera. Dobře, no. Tak. A teď tady máte 15 na úplně jiných kolech. Za mě to nemá vůbec takový vibe to auto. Samozřejmě krásná je, boží, ale chybí mi tam ten vibe tady tohohle. Modrá 15, jedno z aut, bych si chtěl určitě do budoucna koupit. Jinak tady všude visí takhle lampiony. Teď to nemá to své kouzlo, ale v noci to tu celé svítilo a bylo to úplně boží. Jak můžete vidět, to vede úplně tam dozadu. Je tady fakt tolik aut, že nejsme schopni to projít v životě. Já doufám, že přes to video budete schopni nasat ten vibe, protože je to fakt mazdes tady. Fakt se ti to líbí ta barva? Jakože je zajímavá. Je zajímavá, určitě. Včera, když to nebylo popršené, tak to bylo čistě šedé. Fakt? Úplně. A teď to hej, jakože dost spekulujem s Hanem, že Eclipse se nám docela dost líbí. A díval jsem se na net, ne v takové samozřejmě úpravě, ale není to zase tak drahé auto. Byl jsem překvapený, dost jsem byl překvapený. Jezd 200, tak tady taky docela dost. A time attack, tady jezdí primárně Hondy. Ale řežou, kámo. Hej, tohle je hodně zajímavé auto. Já jsem to potkal, když jsem jel v koloně sem. Upřímně absolutně nevím, co to je. Ale je to zajímavé. Připadá mi to spíš jako italské auto než japonské. To je Nissan? Nice. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí Aha Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou live streamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, nabíhej na Hero Hero a vidíme se tam. Jinak je super, že tady má každý takovou svoji nějakou zónu a prostě večer je tady party. Večer byla divoká party i u hlavní stage. Kamo, těch japonských limuzín je tu dost. Já si myslím, že to je proto, že ty auta jsou docela relativně dostupné. Tady máme 14. 14 jsme se shodli, že to není za stolik, upřímně. Tady máme našeho favorita, už z minulého JAP Festu. Tady máte jeho Instagram. Nádhera, tohle je dokonalé auto. Dokonalé. Brutálně mě baví, kámo. Jakože, mě bych zvládl sedět a dívat se na něho prostě jen tak. Ty jo, já kámo jsem tomu upřímně nepřišel na chuť vůbec. Mně se to líbí, že to bývá. Fakt? Hej, co říkáte na toho Eclipse? Mě to kámo baví. Tady je foodzona, tady je to trošičku roztahané a upřímně už nás brutálně bolí nohy. Mariana teda neomachruje, ale jak je to fakt velké ten areál, tak je to mazec. Pro kafe musíte jít úplně reálně na druhou stranu. A my jsme se zamilovali do pici. Jednu salami bez salami. Kebab. Kebab, máme tyko fritky. Fritky? Tak. No kur... Jaké máte fritky? Fritky? Belgijské. Belgijské? Jakože my nejíme na festu nic jiného než jejich pizzu, protože je fakt nejlepší. Double salami. Fakt, popěčeš trochu. Hej? Hej. Fakt? Jak se to robí? Jak to se robí? No jak to se robí? Vkladáš to do pěce, jak si pěče. No, kluci to robí přímo na dřevě, to je popíči. I tam spíš? Tak. Dobré. No. Ukaž. Pokazat? No. Jakože ta pizza je reálně nejlepší. Co si dáte? Pivo, guláš. Guláš máš? Chce guláš? Mám také zoštru. I vy máte jenom taky trak a nic jiné. A proč nemáte restauraci? No ještě všichni narobili, jsme možná kdyžka. Dokladně. Dokladně. Dobrá, lečíme to? Kde jste byli? Dobrá, ukaž, uvaga. Ide zemu, tančíš. No kur... No kur... Kde to bude, možná
Po piči. Jak dlouho to trvá? 5 minut? Co? Ne? 90 sekund. 90 sekund? No one stopper. Po piči. No a už tě tam je. Vidíš? Aha. Zajebiste. 90 sekund se to peče. Co? Jaže 5 minut. Tu krudo tam nechej 5 minut. To už je? Hotovo. Po piči. Komu 90 sekund? To jsem nečekal. To jsem nečekal. Tak málo? Nevím. Toť otázka. Každopádně, pokud budete chtít, tak kluky sledujte na Instagramu. Jak máte Instagram? Do brzegu pizza, ale s kropkami pomiędzy. Do kropka brzegu kropka pizza. Dobré. No dobré. Jo tak! Fakt, jestli kluky někde potkáte, tak si dejte, je to fakt hrot. Jakože na to, že to je prostě na festivalu auto, tak je to po piči. Jakože já nechci to moc zechválit, ať si nemyslí, oni nám naštěstí nerozumí, ale ta pizza je fakt jako dobrá. U nás by se to moc prostě nestalo. Asi ne. Že jsi dal prostě tak dobrou pizzu někde na festivalu. A i za ty penízky, jako to celkem rozpěje. Je no. My jsme reálně neměli nic jiného než tu pizzu tady. A je tam věncej salami? Je z věncej salami. Cítili jste to? Dobré. Já mám reklamaci. I to je černé. Nie přijmujeme. No je. Odcházím. Tak, dali jsme si pizzu a pokračujeme. Máme tady další supru. Máme tady tohohle nádherného Skylina, který je naprosto nepoužitelný, ale je nádherný. Jakože to je fakt hrot. Tady máme Levina. Většina z vás to bude znát pod pod AE86. Ale není to a úplně AE86, hlavně za to minule zdysil. Je to AE86. No ale říká se tomu Levin. No. To nejsou vrkačky. To je taky docela raditka. Tady máme krásné ISO. Něco pro Ježka. Kada, Ježek by sem nešel, protože nemá rád japonské auta. Nemá. Čelika. Ta tam mě brutálně baví. GT86, na vzduchu pěkně. Hej, ty nové Lexusy, jako není to špatné, ale no. Už toho, necítím z toho úplně ten vibe. No. Ale je to jako boží, tohle je boží. Ty jsou tu dvě červené, minulé na festu byly taky. Tadle má tyhle žebra a tam ta druhá nemá žebra. No a jako další, tu máme další Supru. Takže fakt je tu hodně. Co říkáte na ten nádech na té kapotě? Ze Subaru? Krásná je. Krásná. Tady máme S13. Krásné. Dává to tomu brutální vibe, jak je to mokré všecko. Co ani koupil bys si takové zetko? GT86. Zase dvě stejné auta. A úplně filovina, to je husté. Tady máme dalšího Levina. No ale za mě, z čeho já jsem úplně vystříkaný. Tady máme ještě S15, ale z čeho já jsem úplně vystříkaný nejvíc ever je tohle. Masakr. Hej, to je masakr. Z toho jde taková energie, že to je úplně... Kamo, to je jakože to je extrém. Chtěl bych se v tom strašně svést. Ten vibe z toho musí být úplně masakr. Kamo, to bys tu chtěl jenom sedět a dívat se, že? To je neskutečné to auto. No, je to tady prostě boží. Tady je zase další spousta japonských aut. Nedočekaně další Supra. A že to je kašpa zrovna. S ním ladím to, že bych od něho, možná na moji Supru, koupil jeho kola, protože on má celochromové a mě mega baví. Samozřejmě není to nic jiného než VSKF. Už budete chtít, klidně ho sledujte. Vyšla nám baterka. Doufám, že jsme ti tady toho ukázali co nejvíc. Nejde to fakt projít celé, to video by mělo 100 hodin, ale doufám, že se vám to líbilo a je to pro vás taková pozvánka i na další ročníky Japfestu, protože ten vibe je tady boží. Je to skvělé, mega mě to tu baví a ten vibe z toho celého festivalu tady prostě neojebeš. Takže pokud chceš, vyjdeš na Japfest nebo vyjdeš s náma na Japfest, klidně budeš chtít. Rád mluvím, ale do toho prostě fakt někam jdeš a fakt tam vždycky vidíš takovou střelu. Nádherný chaser. A on by chtěl chasera. Já bych chtěl chasera. Chasera. Stovku, 90ku, 280ku? Nevím, musí tam mít ty rušky, jinak to nechci. Ty, co tady ten nemá? Takže, jak bych sem říkal, je to konec videa. Doufám, že tě to bavilo, klidně piš do komentářů, co se ti nejvíc líbilo za auta a vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Fucking bands, bitch.
pussy that ain't got no fit. That little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lil' quick.